Čau lidi, vítám vás po roce u dalšího videa a dneska tady po roce bude video, ale nebude to jako vždy Slither.io, akorát dneska to bude trochu jiný, ale bude to Agar.io. No a tady prostě jde o to, že jste malinká kulička, snažíte se, abyste byla co největší kulička. Tady máte třeba takhle na obraze, tady tu obrovskou, nebo tady ty menší. A to je jedno, já už bych to neprodlužovala, můžeme jít na to. Hele, tady je kulička, vidíte ji? Z kulečníku. No, třeba tady je blbý útočit. Tady oni jsou pak rychlejší, pojď, jo. Slunce. Chci vejít. Hej, tak tady je úplně obří. Mě zabije, ne? A nebo já jí, ne, to těžko. Ují. Nejdu vidět. Jo, a to se mi fakt jednou povedlo, že tady jela nějaká menší a já na ní prostě jenom takhle. Nic jste neviděli, lidičky. Nic. Můžeme znova jet. Nic ne. Jo, tohle je týpek s tou vosou nebo včelou. Ty krásu. Agata. I tak tohle jsou úplně obří koule. Ty krásu lidi, no tak tohle je ústa. Aha, tak jo, no. Je, konečně jsme modrá kulička, ne růžová, snad velká. To co, ale... Krásu, no tak to je úplně obří meganťák. Jo, to je ten s tím pavoukem. Já se chci kouknout, jak se jmenuje. Aha, se nejmenuje jinak. No, tak to je jedno. A tě můžete projíždět klidně, že to jsou jenom takový ty. A dobré je takhle zůstat. A on pak na vás nikdo nemůže. A pak můžete taky z toho vyjet a to další. No, už nejsme zas tak malinký. No, teda jsme, ale jako na něco zabití už bychom mohli. Jinak jak jsem točil Slither.io, tak byste asi věděli to, že jsem tam měl dole tady, takhle. Jsem měl i malou mapku a to tady v Agar.io není možný mít mapku. Ne, ten je větší, radši ne. To chci taky ten skin. Teda to nejsou skiny, to. Hele, já ho zabiju a budu velký. Face boku, pojď. Hele, já ho chci zabít, prosím. Já to chci zabít. Jinak jestli tohle slyšíte, tak to byl můj brácha starší. Tady je vedle mě. Jo, pojď růžovoučka. Jo, já ho zabiju. Zabiju, teda bára vůra. Ne, nezabiju. Nebo tady? Hustý, my spolu projíždíme. Tak to je hustý, to se mi v životě ještě v Agar.io nestalo. Jenom se mi stalo to, že mě zabil. Srá, nebo já tam... Sránka. Co? Srnka. Jo, jasně. Hele, zabijeme Facebooka teďka. To udělal se to krásně zamodřilo, co lidi? No nic. Jak to tady se koukal,
plus skin, plus tuto, plus tamto všechno. No tak to je a pak vyzkouším a příště vyjde možná Slitherio, nebo pište mi do komentářů, co byste chtěli za hru. Že já už taky nevím to, co mám točit, že... Aha, tak nic. Jestli tohle vidíte, tak mi skočilo na vybití kamery, tak se omlouvám. No, jedeme dále, budeme malinká koulička. Budeme se snažit být co největší koule. Jumbo, ten fakt hraje všechno. Já už jsem točil jednu Slitherio, ale teda Agario. A to jsem nemohl dát na YouTube, že jsem tam měl tak trochu nějaký potíže, to je jedno, ale teďka nebudu říkat. A tam taky, ten Jumbo hraje fakt všechno. Hej, ten Spider-Man pořád hraje, teda ten pavouk, to je fakt obří. Teď mě zabije. Ty krásu, ten je obrovský. Hej, tak jestli se tu ty dvě ještě spojí, no tak to bude megáč. Ne. Pojď, Vera dala. Zabijeme Veru. Já nevím to, on tady je nějak mezerníkem se rozpojit, ne. Aha, tak nic, no. Tak jdeme znova, no. Tady si sežereme tadyhle ty kuličky malinký. Z těch kuliček taky nějak vyrostem. Hele, tu zabiju. Já to zabiju. No tak ne. Musím říct, že Slitherio je mnohem lehčí. V tom, že tady máte aspoň... No nic, no. Že Slitherio je lepší v tom, že to není tak rychlý, že tam můžete třeba zrychlovat. A tak, no. Ono jinak to je poměrně... Ale ten nás minule zabil. Tak radši jdem od něj pryč. Tak, teď zabijem všechny. Jdem pryč radši. Ty koso. No, už jsme zase trochu větší. Takže jsme... Hele, lol, zabijeme Lola. Jo! Mi zabil lol, takže teďka už budeme o něco větší. Jo, ne! No tak nic. Ale už jsme o něco větší, což je teda hodně dobrý. A teďka už můžeme zabíjet ty malý a pak budeme větší a pak můžeme zabíjet větší a větší. Hej, tak to bylo hustý, já ho nezabil, ale jenom jsem něm projel. Hele, zabijeme včelu. Jsem větší totiž než ona. Ne, nezabijem. Já se zkusím teda rozpůlit. Aha. Tak nic. No, já si říkám, že už bych tohle video ukončil, že tady za chvíli bouchne hlava. A to je jedno. Já tohle video už ukončím. Mějte se krásně, uvidíme se u příštího videa. No a čau.